Sobota 18.4.2020. Sobotní odpoledne. Ej, jak se máte? Nudíte se jako já? Ha? Ha? Je to někdo, kdo se nenudí? Je sobota odpoledne, 14 hodin 52 minut, když tohle točím. A já se právě probudil ze svého odpoledního šlofíka, protože jsem asi v 11:30 zavřel. Fakt se mi nechtělo zavírat. Přišel jsem domů, najedl jsem se. A padnul jsem za vlast na hodinu a půl. O, to byl šlofík, ty vole. O, ten nejlepší šlofík. No, pak jsem šel zalívat zahradu a když zalívám zahradu, tak moje chození, moje chůze po zahradě se změnila v to, co jsem mýval, když jsem ještě jezdil do práce a vždycky při cestě z práce autem jsem vymyslel nějaký video. Úplně mi lítaly ty myšlenky hlavou, protože ta cesta je stereotypní, člověk jde na automat, vůbec nevnímá tu dálnici, že jo. A vymyslel jsem video a pak jsem přišel domů, hned jsem ho napsal, natočil, šlo to ven. A pak jsem dal výpověď, všechno šlo do hajzlu, veškerá inspirace šla do hajzlu. Vždycky je potřeba jiná činnost. No a tak jsem zase chodil po zahradě a zalejval, protože potřebuju, aby pršelo a prostě pršet nebude, mám zasazenou trávu, že jo. Tímto děkuji mé fanince Hance, která mi do koloniálu přivezla knížku. A, jak se jmenuje ta knížka, kde ji mám? Základy trávníků nebo něco takového o tom, jak správně zasít trávu, což je trošku zbytečný po tom, co jsem tu trávu zasel, už jenom zalejvám. Ale ona říkala, že mi chce jenom ukázat, že poslouchá moje podcasty, tak děkuju. Moc to zahřálo u srdíčka. Asi už jsem zase relevantní lidi. Jako kdybych někdy byl, asi už jsem zase relevantní. Dostal jsem svoji další výhrušku. Nebo konečně, svoji první výhrušku v roce 2020. Já samozřejmě moc nečtu komentáře, takže je možný, že těch výhrušek jsem dostal v komentářích hromadu, ale já si nemyslím. Ono, pro opravdovou výhrušku, takovou jako od srdce, to chce. To potřebujete důvod, musíte cítit z toho člověka autoritu natolik, aby vás to vyprovokovalo k tomu defenzivnímu postoji a k té výhrušce. A já dostal na e-mail svoji výhrušku po dlouhý době. Bože, jestli jsem dostal v životě 2-3 za tu dobu, co jsem jako bratříčkuju, tak 2-3. A tato je obzvlášť vypečená, protože mi trvalo jí rozluštit. Jo. Najdete jí screen, najdete na mém Twitteru. Zavináč bratříček. Nedoporučuju číst ten text. To je 100K nejvyššího kalibru. Jako číst můj Twitter. To je 100K od pokladny, to nedoporučuji nikomu. Dostal jsem e-mail z e-mailové adresy idf@post.cz. Ondřej, právě jsem vyslechl tvůj první podcast 3. A mám pro tebe jen jeden vzkaz. Tečka. Uvozovky, ser, konec uvozovek, na všechno a všechny kolem. Chraň si svou rodinu, byť se ve tvém případě zatím jedná uvozovky jen, konec uvozovek, on přítelkyni. Asi o přítelkyni předpokládám. Podepsán Daniel. Poslal mi to na autor.bratříček@gmail.com a vzhledem k tomu, že si nebyl jistý, jestli se ke mně tato zpráva dostane, tato důležitá zpráva, tak to ještě přeposlal na info@bratříček.com. O můj bože. Když jsem to dostal, tak jsem na to chvilku koukal, říkal jsem si, možná to je divně zvláštně míněná rada, ale je zajímavý, že to je z takhle anonymní adresy a že se tam někdo důležitě podepsal jako Daniel, že to nemá žádnou myšlenku. No a tak jsem se zamyslel, co jsem v tom minulém podcastu plácal, že jo. A já jsem mluvil o Koněvovi a Koněv, ten dělá hodně emocí. Ten odděluje zrno od plév. Tak jsem přemýšlel, jestli to byl Koněv, kdo způsobil a vyprovokoval někoho k reakci, protože po takovém podcastu můžete očekávat 1000 komentářů typu bratříček se konečně zbláznil, bratříček chlastá, ale výhrušku. Takže předpokládám, že to byl Koněv, že to byl nějaký můj spoluobčan, který se rozhodl posunout tu svobodu slova zase o úroveň výš. Daníku, pro boha, takhle se nevyhrožuje. Dando, já se ti předem omlouvám, jestli to měla být dobře míněná rada,
tady z té divné adresy. Dvakrát přeposlaná, abych ji dostal. Tak jsem ji asi špatně pochopil. Pokud to je výhruška, tak chlape, ty vole, zamakej na tom, ty krávo, prostě. Jukni, jdi na profil Pavla Novotního. Ten tam má desítky, ale opravdu vymakaných výhružek. Krásně zpracovaných, často výhrušky trestním oznámením a tak dále. Jo, to už by člověk vážně tomu příběhu uvěřil. Ale tohle z toho temný e-mailem poslaný, chraň sebe i svou rodinu. Ještě s překlepem, ty vole. Kurva. A pokud jde o to, jo. představme si Daníka, který si poslechne můj podcast a z nějakého důvodu si pořád myslí, že jsem relevantní komentátor politického dění a že tady nějakým způsobem ovlivňuji veřejné mínění v prostoru. Už jen tohle dokazuje, že ten člověk nemá úplně jako pojem o realitě. Jo? Ve skutečnosti je na profilu prodavače, který kdykoliv hrozí, že se stane relevantním, tak buď to přestane točit. A nebo natočí něco úplně opačného než předtím, aby to popřel. A teď. Ten Daník si řekne, tak tenhle člověk jako tady jde proti Koněvovi a proti nám vlastorodcům, že jo. Nám, co prostě my Slovani, my máme rádi Rusko, jo. Protože my jsme slovanský braťa. A jestli nás někdo bude jebat do prdele, tak jen Rusáci. Nikdo jiný nemá tohle povolení. A říká si, já to tomu bratříčkovi jako vysvětlím, já ho zpomalím. Tomu zmrzne úsměv na tváři. A jde na ten seznam.cz, já si myslím, že zavináč post. Ačkáte, zkusíme to. Seznam.cz. Tak, jsme tady. Kde to mám? Tady. Musím se odhlásit ze svého e-mailu. Ježišmarja, kde se tady odlašuju? Pro boha. Tyhle, tady to nejde. Já musím do e-mailu, dám odhlásit, tady už jsem se odhlásil a teďkon dám, vytvořte, pokud ještě nemáte účet, tady si ho vytvořte. Myslím si, že Daník musel udělat úplně to samý, protože určitě používá Seznam, tak ho použil a tak šel a napsal IDF, jo, a teďkon si říkal, zavináč Seznam je obsazená, tak dám zavináč post, jo, je to tady, zavináč post.cz je Seznamu. No, tak třeba IDK. Adresa je už obsazená, IDF je obsazená, IDR a IDR ještě není. Tak dál založit, heslo dal bratříček kokot a teď to musel napsat znova, což je pro lidi takovýhle úrovně docela těžký, takže bratříček je napsal kokot, vlastně mu to nejde, no tak prstíky moc neslouží. No a dal registrovat, že jo. Ještě tady vyplnil nějaký falešný, říkal si, jak je tajný, tak tady vyplnil nějaký rok narození, který neplatí, že jo, 1874. Tyhle, na mě BIS nikdy nepřijde, tyhle, na mě jste krátký, ty král. A dal registrovat. No a v tu chvíli mu vznikla úplně nová schránka a ten člověk si připadal jako největší hacker na tom internetě. Jo, ty internete, které chtěly všechny zakázat je, tak teďkon on se stal mástrem těle z těch internete. No a sedí tam a říká, a teď to tomu bratříčkovi vytmeli. A dá nová zpráva, že jo. A napíše tam tady tu dobře míněnou radu, jsem chtěl říct, dobře míněnou radu, Daník. A teď mi přijde. No a teďkon Daníku, je mi to takový trošku blbý, ale dovol, abych tě seznámil s tím, jak funguje kurva internete, jo. To je něco jako motýle. Akorát to prostě netřepotá křídly, ale jinak jsou taky máme rádi internete jako motýle. Ale internete fungují tak, že ve chvíli, kdy jsi založil tu schránku, tak jsi jako asi milion tej člověk, co se rozhodl, že bude dělat trestnou činnost nebo činnost na hraně zákona nebo vyhrušky, vydírání a podobně přes e-maile. Jo. A ty e-maile ve chvíli, kdy jsi ji založil, tak si zapsali na nekonečně dlouhou dobu, já si osobně nepamatuju, jak dlouho jsme to zapisovali do logu na Centrumu. A na Seznamu to zapisuju úplně stejně. Je to základní spolupráce soukromého sektoru s policií a se soudnictvím. A to je, že tvoje IP adresa, čas, co tam ještě, je tam několik základních údajů. Každopádně, ve chvíli, kdy jsi založil tu schránku, tak policie velmi jednoduše jako zjistí tvoji polohu. A já přeju tomu, aby si byl jeden ten z hackerů, těch hacker, jo, jako v tom Rusku. A použil si tu VPNku, ale jo, která změní tu IP adresu a díky tomu už tě ty policie tě jako nedokážou vystopovat. Kdyby si, jo.
něco dělal špatného. A doporučuju ale nějakou VPNku, která s tou policií nespolupracuje, což v podstatě není žádná z VPNek, které jsou nějakým způsobem relevantní, jo? Protože jako soukromý sektor si nemůže dovolit nespolupracovat se státní mocí. Takže budeš muset použít nějakou VPNku ruskou, něco takového, a něco opravdu, co sídlí někde tamhle v Novosibirsku. A v tom případě ti můžu tě ujistit, že nebude tvůj problém policie, ale to, že Rusové znají tvoje hesla, znají tvůj provoz na internetu a všechno ti vykradou. Ale dobré, použil jsi internete a poslal jsi tady tu výhrušku. A teďka představ si, Daníku, představ si, že jsi poslal tuhle výhrušku do člověku, který už přes rok plácá úplně svobodně svoje názory na internetu. Nehledě na konsekvence. Už více než rok. Jako loni v dubnu se mě pokoušel vydírat Alexandr Vojta z toho kanálu Kolektiv. Když mi klejmoval videa a pak mi napsal e-mailem, že zná moji identitu a že by ho zajímalo, jak moc by mi vadilo, kdyby moji identitu jako odhalili lidi. Tak já jsem vyskrýnoval, že jo, a tam napsal tu identitu Ondřej Tesárek, spoluvlastník společnosti 42 Ideas SRO, která mimochodem provozuje xchat.cz. A teď já na ten mail koukám a říkám, teď tohle snad lidi vědějí, ne? Když si vygooglej jako moje jméno používám normálně na streamech. A první, co vylítne, tak je rejstřík.cz nebo kurzy.cz, kde je výpis obchodního rejstříku, ne? Tohle je ještě o úroveň níž, kámo. Jak jako anonym, který se neumí ani podepsat, nemá odvahu to poslat ani z vlastního běžného e-mailu. To pošleš muži, jako jsem já, kámo. Já jsem rok si tady plácám na netu a jsem každý den tamhle u hlavní silnice v obchodě, kde 11 hodin prodávám. Já nejsem jako nějaký anonymní youtuberík, který tyhle je někde schovaný v bytečku a lidi se snaží najít jako jeho polohu. Já jsem tady normálně jsem, a když se ti nelíbí, co plácám o Koněvovi, přijeď, dáme kafe a mě mi to povíš. Kde se kolem toho kanálu do píče vůbec vzal, ty vole? Dando! Ten kanál je založený na tom, že tvoje názory jsou naprosto podřadný tvým jako reálným činům. To znamená, že můžeš klidně volit komouše, můžeš jim fandit, ty vole, a jsi ve svobodný zemi a pořád spolu půjdeme zítra na dřevo. Man, Dandy, oh Dandy, ty krávo. Jako máš na čem pracovat. Máš rozhodně na čem pracovat. Chlapé, ty vole. Koněv by se styděl. Koněv by se za tebe styděl. To ti říkám. A pojďme k těm lepším věcem, k těm zajímavějším věcem. Konečně jsou dobrý komenty pod mýma videama. Odfiltruju-li keci o tom, že jsem ožralej, protože evidentně v této zemi, jakmile člověk není škrobený jak prase, jakmile z něj není parodie na, jakmile nejste parodie na Marka Ebena, ale jste svý a užíváte si trochu toho volného času, tak musíte být prostě na sračky. Já po dvou pivech mám o tolik horší artikulaci, že já bych prostě nemohl pít. Já bych prostě nemohl pít při natáčení nebo před natáčením. Když jsem to zkusil, okamžitě se mi rozběhnou myšlenky. Když jsem ve společnosti, tak je to dobrý. To můžu i ožralej, to můžu plácat, dlouho chci. To asi je adrenalin a nějakým způsobem ten společenský tlak člověka usměrní. Ale tady? Nemožný. Já pamatuju si na vejšce. Na vejšce jsem se učil na matiku 1 ještě tenkrát. A to byl první semestr. Ne, možná podnikovou ekonomiku. Who gives a shit. A otevřel jsem si k tomu pivo a říkal jsem si, je, to je hustý být dospělý a prostě si moct otevřít to pivečko k tomu svému studiu. Já jsem ho vypil a nebyl jsem schopný spočítat ani kulový. Furt se mi rozbíhaly myšlenky někam do hajzlu. Ne. Opilej tohle točit fakt nemůžu. Možná je to horší, že jsem střízlivej, co? Zbláznil se, bratříček, je tohle konec tohohle kanálu?
Odhlídnuli od tady těch komentářů a od komentářů typu tady Standard Serman, že jo, klasika, můj zásobník ruských řetězových e-mailů. On si Ondra hraje na vesničina, není možná, ne, on na to něco lepšího. Tady má druhý komentář, tady má třetí. Vítej Ondro, ne, tyhle, pět komentářů napsal. Vteřinu ještě, musím proskrolovat. Ondru totiž pálo dobré bydlo za 100 táců s málo práce a tak dopadl na ústa. Tak se to v životě střídá. Vzestup, úpadek, bída. Ne, to ještě ne. Jo, tady. Když si bral 100 klacků, tak si nic nemusel řešit, rofl. A už je z něho vesnický vidlák, co bude volit Zemona. Stando, pro boha, kde máš ten koment? Tyhle? Jo. Když o tvém výlevu uvažuji, zmiňuješ se tak pěkně o Dárovi a nic o Kristýnce. Nedostal si od ní kopačky? To by vysvětlovalo vše. Ztráta milované ženy dokáže zlomit většího drsňáka než si ty. Svěř se, Ondro, to pomůže. Zdar, Standa. Čtyři lajky. A škoda, že z toho nevylajkovali, vejš. Jo. Já jsem to zachytil, protože tentokrát už jsem to tak trolil, ten podcast, a tak strašně mi to bavilo. Já jsem si říkal, že někde mezi těma komentama těch velkohubejch a intelektuálů se musí najít něco zábavného. A opravdu se našlo. Ej. Musím uznat Standovi, že tohle je ten správný přístup k tomu. Prostě, jak když já trešuju lidi, tak trešovat mě, ale pořádně, od srdce, ty. Útok na přítelkyni, jako Daník byl tady v tom trošku lepší, že jo, ten napsal takový ten mrazivý, jako chrani sebe a svoji ženu, jako jo, chrani. Jo, nevíš, co se může stát, jsme v nouzovém stavu, jo, zavládá tady anarchie. Dívej, to je... Standa to bouchnul přímo na hlavičku, no. Za 100 táců ani se nehnul, no ne, kámo, jako ona se to nezdá, jo. Ono, když děláš hlavou, že jo, tak nějakého produktáčka nebo projektáčka, tak pořád, jo, seš vystresovaný a není to, že neděláš nic, ale praktický práce, jako konkrétní práce, děláš fakt málo. Bohužel ten stres je naopak o to vyšší. Takhle přijdu z krámu a mám prdele, zaplatím faktury, kouknu, jestli něco zbylo a je to dobrý. Tohle je super, tohle je velmi příjemný. Velmi příjemný, doporučoval bych to každému. Takže to tvoje padnutí na hubu je ve skutečnosti postavení se na vlastní nohy. Člověka, který byl závislý na nějakým šéfovi, na nějaký cizí společnosti. Standa. Všechno to máš pomíchaný. Tyhle. Jděte s Daníkem oba a prostě chyťte se za ruce a pište ty komentáře společně. Já si myslím, že společně, když bych vás dva sečetl, tak už by z toho mohlo být něco, co by stalo za to. A posílej mi dál ty e-maily, protože to je neuvěřitelný, co ty posíláš. To je neuvěřitelný. Tak. Pojďme se podívat teď k těm komentářům, ať už se k tím konečně dostanu, k těm dobrým komentářům, co jste posílali. Man, Niky Novák, bratříčku, to vypadá, že jsi zlikvidoval zásoby alkoholu, kterému prochází datum spotřeby. Hej, srdíčko, okamžitě dostal srdíčko. Bratříčkovi konečně Hrábl píše sporty, 69 lajků, srdíčko ode mě jednoznačně. A mnohý divák netuší, že mu vlastně zpívá prodavač. Jakub Tečka, 16 lajků, srdíčko ode mě. Okamžitě jsem šel a pustil jsem si pana Tučného. Výborný song. To je ta doba, kdy Eminem ještě neměl, kdy ještě Eminem nebyl vůbec na světě, vůbec nebyl v prostoru. A my jsme měli nejlepšího rapera na světě. Pusťte si písničku Michal Tučný prodavač, ať víte, kdo k vám mluví. Akorát pomalej, protože nemám ani hudební sluch, ani hudební nadání. Takže můžu jenom mluvit. A tady, jo, přichází až po tady těch čtyřech, pak je tady ještě od Polárníka, pěkně si to rozjel, za pokladnu stál a pořád ládoval. Jo, to je přesně ono. A až pod ním je Ivan Ivanovič, což je jako top jméno. Kámo, odběr jsem ti zrušil už dávno, ale stále sem chodím s takým plaměnkom naděje, že se ztracený syn, respektive bratříček, vrátí. Ale stále víc mám pocit, že přechádzáš nějakou takovou psychickou proměnou, jako prešel Joachim Phoenix vo filmě Joker. Brácho, vzchop sa. Hej, brácho! Hej, buddy! What's wrong with you? Ivane, kamaráde, to se posral, ne? Ne. Tohle je primárně moje chyba. Jo? Já jsem se bral vážně moc dlouhou dobu. Moc dlouhou dobu. A bavilo mě to. Bavilo mě to a hrozně mě bavilo, že mě berou vážně lidi, kteří jsou jako
z toho prostoru, do kterého jsem se snažil nějakým způsobem proniknout. Takhle to vysvětlím. Já jsem si udělal takovou roční case tady, takový roční experiment, kterým se teď budu x let smát. Za pokladnou. Za pokladnou. Já jsem si definoval nějaký hodnoty politický, vyzkoušel jsem si politický názory, vyzkoušel jsem si komedii, vyzkoušel jsem si streamy, rozhovory, debaty. Fakt jsem si vyzkoušel, jenom si projděte můj kanál, jenom takhle si prolistujte moje videa. Já jsem zkusil za ten rok snad každý typ kontentu, obsahu, který existuje. A už od léta, už dávno, už když jsem vyčerpal takový ty základní politický témata. Já jsem hrozně toužil přejít ke komedii, ale já prostě nevěděl jak. Na to být schopný dělat komedii, jako komedii, protože to je v České republice naprosto nedostatkový zboží. Náš prostor, jestli bych něco šel studovat teď, kdybych se teď měl rozhodnout, tak se vysedu na výšku, vysedu se na ekonomku, vysedu se na všechno tady to a půjdu a budu se učit dělat stand-up komedii nebo obyčejnou jakoukoliv komedii nebo psanou satiru, to je jedno. My jsme upadli v úrovni komedie, jsme upadli na úplný dno téhle planety. Úplně jsme... jako kdo tady dělá dobrou komedii? Jak se jmenuje ta holka, ta blondýnka Štýbrová? Tak ta má fakt talent. A pak kdo? Kdo je tady schopný udělat fakt dobrý výstup? Pavlásek. Pavlásek je borec. Ten ze sebe umí udělat fakt hovado. A opravdu mu člověk věří tu jeho pozici a to, co plácá. Já jsem na něm byl dokonce naživo v jedné vesnické hospodě a byl fakt dobrý. To je borec, Pavlásek je borec a Pavláska někdy chci dostat do prostoru Ondřeje Tesárka. To je za mě jako vynikající komik. A dál co? Dál co? My nemáme úroveň komedie na západě, tedy konkrétně v USA, je úplně jinde, to je úplně jinde, na jiný úrovni. A já věřím, že je to obrovský důkaz toho, jak ta společnost je otevřenější. Jakým způsobem lidi přijímají komiky, za mě odráží to, jakým způsobem je schopný ten národ si ze sebe dělat tu srandu. Tohle co nemá moc hloubka, to nemám promyšlený, já jsem k tomu přišel teď úplně náhodou, jako k té myšlence a možná milu kraviny. Ale z nějakého důvodu se tady lidi neumějí trešovat, neumějí se disovat, jak se tomu říká, neumějí si na sebe házet takový ten humor, takovou tu humornou špínu. Když na sebe, jo, když do mě šel ten Rota s takovýma těma kecama, já jsem to video celý neviděl, měl ten něco bratříček, on mě neuvedl v názvu že toho videa a trešoval mě tam. Já jsem pak udělal Martine, promluvme si a trešoval jsem toho Rotu, mě to strašně bavilo. Protože mě vůbec nezajímá, co si lidi mezi sebou řeknou. Pak když se potkáme, jak se doma pozdravíme, podáme si ruce, kecáme, že jo, máme z toho prdel, jsou to jenom slova pro Boha. Ta svoboda slova se musí jako uhnízdit v těch lidech, aby pochopili, že fakt můžou mluvit sračky a přesto zůstat úplně obyčejně přijímanými lidmi ve společnosti. Dokud se bojíte otevřít hubu s tím, že vám vaše slova zajistí nějaký outsiderství nebo že vás vytěsní na okraj společnosti, na okraj smetánky, tak nežijete svobodně, protože se pořád bojíte. A dneska jsem měl zrovna krásný příklad. Byli tady dva chataři, nebudu nějak konkrétní o tom, kdo to je. Jsou to dva lidi z Prahy a oba se motají kolem médií. A ta holka mi říká, já jsem feministka. A já říkám, víš co, já tak jako podle definice dnešní bych řekl, že jsem antifeminista. Teď bylo vidět, že jí naběhla žilka, já jsem zkousnul čelist a byl jsem připravený serva. A pak říkám, já i ona. Ona to nadnesla. Co kdybychom se vykašlali na tady tu nálepku, jako co je, kdo je feminista, jo, já jsem spartián, já jsem spávista, vole. A pojďme se pobavit třeba o tady tom konkrétně, třeba rozdíl v platech, jo. A já říkám, jasně, já zjistit, že nějaká holka má jako na smlouvě, na stejný konkrétní smlouvě pracovní, kde jsou stejný nároky na práci, stejný nároky na kvalifikaci, o 50 na hodinu míň, tak já půjdu a prostě budu chtít rozbít držku tomu, kdo tu smlouvu jako přines.
Z mýho pohledu je už každej feminista ve starém pojetí. No jo. A najednou jsme zjistili po 30 minutách rozhovoru, protože sobotní, takhle to, ten konec toho sobotního dopoledne párkrát odběhnu, že když někdo přijde do krámu, ale nějaký klid. Po těch 30 minutách jsme zjistili, že se shodneme na všech věcech, ale to základní rozdělení z toho internetového světa na feminista, nefeminista, by mezi nás to moje postavilo zeď na Twitteru, že jo? Nebo na Facebooku, nebo kdekoliv na internetu. Postavilo by to mezi nás zeď a už se spolu nebavíme. Jo? Přitom ona je feministka, ale přitom to není levicová šílenkyně, co chce ty vole zlomit patriarchát. A já? Já nejsem antifeminista, který by nějakým způsobem chtěl omezovat ženy. Já nesnáším, když moderní feministka popírá úlohy žen ve společnosti. Tak, jak jsem k tomu kurva došel? Jak jsem došel až sem, to mi řekni. Jak jsem od Ivana Ivanoviče se dostal až k feminismu. To je mimo moje chápání. Mimo. Takže Ivane Ivanoviči, můžu ti zaručit, že odsaď už se nikdy ti nedostane obsahu, který si začal odebírat a jak si psal už dávno. Přepíšiš takovou zvláštní češtinou, kombinovanou se slovenštinou. To si nemyslím. A ono to je dobrý. Já že, už dlouho netoužím po nějakém růstu odběratelů. Jak vidíte, tak moje aktivity se točejí. Že, i píšu třeba, i jsem napsal něco do Reflexu. Mám ten krám. Dělám spoustu věcí různých a že bych se nějak zaměřoval na růst odběratelů mi úplně nezáleží. Ale je možný, že se lidi protočejí, že někdo začne odebírat, někdo nezačne. Hele, každý typ videa, co jsem kdy dělal, každý typ, si našel své fanoušky, to byla, řekněme, tak třetina. Vždycky je tady tvrdý jádro. Vždycky je tvrdý jádro, který jsou rádi, že se mnou můžou slyšet. To znamená, že jsem něco vydal. To jsou takový ty lidi, to jsou úplně zlatý lidi, to jsou lidi, se kterými asi sedíme charakterem. Jim je vlastně úplně uprdele, co říkám. Oni mě stejně nepodporují pro konkrétní politický názor. Oni mě podporují, protože mám rád svobodu a tu svobodu názorně ukazuju neustále dokola. A pak máte tak, odmysleme si to tvrdý jádro a přimysleme si ten zbytek. Ty lidi, kteří, řekněme, to jsou takový ty voliči při volbách, kteří se neustále rozhodují mezi jednotlivými stranami, jako třeba já. Tak vždycky, když jsem vydal nový ty videa, tak kolem jedné třetiny těch lidí zbylejch, tak té třetině se to líbilo a dvě třetiny byly naštvaný a chtěli něco předchozího. Kvůli čemu přišli. Někdo jsem přišel kvůli původním armádním videím, protože ví, že mám velmi kladný vztah k vojákům, policistům, celkově lidem ve službě. Beru to jako obrovskou službu společnosti, obrovský závazek a beru to jako řeknu chlapskou věc. Jo, sexism. Ne, je to taková chlapská věc. No. A někdo jsem přišel kvůli mým politickým, kvůli tomu, jak jsem popisoval Trikoloru, nebo kvůli tomu, jak jsem dokázal hejtit SPDčko a přitom mluvit jako rozumně a navázat ten most, tu komunikaci s lidmi od Okamury. Někdo přišel jenom kvůli tomu, že prostě nemám rád komís. Někdo přišel kvůli tomu, že mám rád Ameriku a západní civilizaci celkově. Někdo zase přišel, protože jsem se postavil za Xavera. Někdo zase přišel, protože jsem podepsal Pavlovi Novotnému dopis tomu Vondráčkovi. Já jsem absolutně nestavil, já jsem člověk tak já jsem tak zásadový v tom vždycky se svobodně rozhodnout, k komu zrovna sympatizuju. Že ta moje nestabilita, rozumíte, já nedržím jeden nějaký myšlenkový směr. Já ve chvíli, kdy mě začnou nějakým způsobem mít rádi konzervativci, tak já tam hodím něco antikonzervativního. Jo? Můj poslední rozhovor jsou 2 hodiny obhajoby svatby homosexuálů. Jo? Což ti, co jsou tady déle, vědí, že to není zrovna něco, co bych rád řešil, ale pořád je to věc, kterou bych v klidu podpořil. Takže ty konzervy zase museli mě poslat do hajzlu, že jo? Jo, protože poslední měsíce už to vypadalo spousta konzervativních hostů tady v garáži. Jo, už to zase vypadalo, že jsem zase ta konzerva. Jo. A pak zase přijdou liberálové? No a ty zase zjistili, ale že jsem, tyjo, že fakt nemám rád ten progresismus. Že mi to fakt, že zelenou politiku vůbec ale vůbec ji nefandím. Že to vidím jenom tunely, což teď v koronavirový krizi už je to stejně fuk.
To všechno byly částky, to byly rookie numbers, to byly totálně podřadné částky do teďka, o kterých jsme se bavili. Protože jako korona ta přebyla všechno. To. Jestli jste se báli o nějaký čapák, tak se nemusíte. To. Tady se hraje o to, co bude se sociální demokracií, že? Tady po té koronavirových nákupech. Kolik to ty sociální dluží? 183 milionů nebo kolik? No. Takže je v pořádku, že zrušíš odběry, v pořádku, že zrušíš patronát třeba, pokud jsi ještě patron, protože nesplňuji tvoje očekávání a tak dále. Já jsem se nikdy nezajímal o tvoje očekávání, já jsem vždycky to stavěl jen na té svobodě. A ano, bral jsem se často hodně vážně, ale to je... No. Říkám, chyb jsem udělal v životě víc, než kde jaký úspěšný člověk, takže už bych měl být oficiálně asi velmi úspěšný. Pořád čekám na ty miliardy. Where are they? Tady, Vako Jezevec, rozstřílec Václava, bratříček, co si bere do huby slovo pokora, egomaniak ze sámošky, a to jsem ho fakt měl rád, ale tohle je dno. Neměl by nechlastat, když tvoříš. Kámo, ale to je dno, ta poslední věta. Hele, já neříkám, že tohle je nějaký, kdo ví, jaký content. Na druhou stranu, takhle pozitivně naladěný před natáčením i po natáčení, to můžu dělat celý život. To mě baví. A teď k tomu tvýmu komentáři. Rozstřílet Václava, jasně, ty jsi normální, myslíš, že to myslím jako vážně, že bych rozstřílel Václava a postavil tam letadlo? Chápeš nějakým způsobem nadsázku? Ej, dámy a pánové, mám tady nový výrobek, říkám mu nadsázka, to je, že ty slova nevemete vážně. Týpku, jestli jsi mě už viděl s kulometem někde na Václaváku, tak seš magor. A když to zakončíš, tohle je fakt dno a neměl by nechlastat, když tvoříš, tak mi řekni, kdo z nás byl ožralý, když psal tenhle příspěvek. Neměl by nechlastat, když tvoříš. 9 lajků. Tomáš Novák, jo, a ještě mě napadlo, kdyby si ještě někdy chtěl dělat i něco hodnotnějšího, rozhovor s Miroslavem Mackem by mohl být zajímavý. Byl udělení federace, je dobrý diskutér. Díky za tip, Tomáši. Je to takový pasivně negativní, že jo, kdyby si někdy jako chtěl, jo, kdyby si měl někdy jako chuť ještě, jako ty egomaniacký hovado, jo, ty sámoškové, prostě podřadnej vidláků, natočit něco, co stojí za mojí kurva pozornost. Tak tady máš týpka, kterýho by si mohl jako pozvat. Oh man. Tak, poslední věc. Díky za za doporučení Miroslava Macka. Kdo to je? Podíváme se, jo. Miroslav Macek. Stomatolog. Já mám rád zubaře. Ty mi zachránili spoustu bolesti. Já jsem sexista, nemám rád jednu zubařku, takže mám rád přesně o nekonečně procent, mám rád přesně 0 zubařek a 1 zubaře, takže nekonečně procent krát víc, nekonečně krát víc. Československý politik za Občanské fórum, dobrý. Poslední věc, dneska jsem zachytil úžasnou novinku. O chlapovi, co měl na zahradě 24 kytek konopí a jde na 6 let na tvrdo. Dámy a pánové, v České republice. Jako ten, kdyby přišel k tomu soudu bez roušky, tak mu ustřelí palici. Jako vážně to. 6 let za 24 kytek. Kytka za 6 měsíců na tvrdo. Houby. Tyve, já a matika. Tyve, za 3. Je to tak. Dobrý. To jsou ty kupecký počty. Musím zamakat. Oh, man. Jak je kurva možný poslat člověka na 6 let do lochu za kytky na zahradě? Víte, jak to odůvodnili? On dostal prej asi 3 a nějaký odklad. A státní zástupce se odvolal, že ho pičo dostane. Že ho dostane za ten katr a ten bude sedět, dokud tam neschnije. A odvolací soud mu to zvýšil na 6 let a nazdar bazar.
Týpek z poslední naděje. To odvolal k ústavnímu, jako děláte si ze mě srandu. Že k tomu ústavnímu to odvolal, že vůbec ten soud asi nebere v potaz jako dobro jeho rodiny a tak dále. Já samozřejmě neznám okolnosti, nejsem právník, nejsem soudce, bla, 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 bla. Ale co by to muselo být za ďábla, aby měl okolnosti, které by jakkoliv splňovaly to, že za 24 kytek dostanete 6 let. Hele, já na legalizaci marihuany tak nějak kašlu, jo? Ono k ní možná postupně, když se nebudou poslouchat fetky a bude to pěkně pomalu a bude se to pomalu racionalizovat, tak se k ní dojde logicky snad. Hulil jsem naposledy, to kde já jsem měl naposledy brko. Loni v létě? Ne. No možná jsem si, já nevím, já když piju, tak se tomu vyhýbám. A jako samostatně, že bych si jen tak zahulil, to nemám ani s kým, ani přijde to, ani by mi to nebavilo. Protože já můžu tak akorát spát. Mě to moc nedává. Mě to dává, to je úplně, mě to zpomaluje, je to nepříjemný, takže to, ne. A i když piju, tak mi to pak úplně zkazí jako večer, protože mi to zpomalí a je mi to nepříjemný a tak jako pomalu vnímám čas, takže pro mě hulení opravdu není. Ale jako dílery, fakt nemám rád dílery, protože drtivou většinu z nich tvoří lidi, kteří následně prodávají i perník, Ečko a podobně. Že? A mám mnoho kamarádů, kteří prostě normálně kupují trávu, normálně hulej trávu, část z nich jede i některé jiné drogy, co je mi, jako já nejsem ten, jsou to dospělí lidi, ať si dělají, co chtějí. Takže já bych chápal, když chytějí dílera a trochu mu to přihodějí, tu sazbu, aby odstrašili ten zbytek, že jasně, tady si prodávají za 3 kg, jo, nebo nevím, jak ta inflace s tím zahýbala, kolik se dneska prodává Gčko. A chápu, že chtějí udělat exemplární případ, ale udělat exemplární případ z fotra od rodiny, co má na zahradě kytky, to je vrchol, naprostej vrchol idiocie. To je ta nejubožejší záležitost, český soudnictví vydalo tuhle dekádu. To je, víte co? Já budu celý rok 2020 nosit roušku, když toho týpka pustíte. Budu úplně poctivě nosit roušku, nesunám si ji ani v posteli. Moji držku neuvidí nikdo rok, když pustíte tohodle týpka. Úplně šťastně, úplně šťastně. Nebo víte co, každý den pošlu někam kilo na nějaký účet, kilo pro free ty vole konopí man, jo, je svý konopí man. Ty vole, nechte to, já chápu, třeba to není zrovna nějaký slušný fotřík, co třeba to je takový nějaký polofetka, jo, třeba to je takový budíč k ničemu, jo, třeba je, no a co, to není trestný, ty vole. Přece nenecháte, já si dokážu představit, že já, jak se někdo napsal, v tom egomaniactví, bych si tady taky zasadil 24 kytek. Dokážu si to představit, že je to blbej nápad, ale nenapadlo mě, jako co tě, tady v té zemi tě někdo bude, ty vole, zatýkat za to, že máš nějaký kytky na zahradě, určitě, ty vole, určitě, když jsme ve svobodné zemi. Hovno, 6 let a seš v prdeli, 6 let sedíš na prdeli. A vyjde z tebe, odchází tam třeba slušný člověk. Možná trošku odlišnej, ale slušný. Vychází člověk, co nemá s touhle společností nic společného. Žádnou hodnotu, nemá žádnou víru v lidi ani v dobro. Vychází člověk nasranej se zničeným životem. Jeho žena odchází s jiným životem, už dávno žije s jiným chlapem. Mezi tím vystřídla 4. Jeho dítě ho nezná. Za to, že něco zasadil na tamhle na pozemku. Soud zhodnotil, že to je víc než pro vlastní spotřebu, takže se dá domýšlet. Dá se, pozor, domýšlet. Že to bylo určeno k prodeji. Já tomu věřím. Já tomu věřím. Víte co, to je jako když máte Lamborghini. A dá se domýšlet,
že s tím pojedete rychleji než 90. Ty vole, no normálně s tím pojedu rychleji než 90. No věřil bys tomu? Takže pane, vy tady máte Lamborghini. Tak tady máte půl mega pokuty za rychlost na příští rok dopředu. Protože my víme, my to tak nějak tušíme, že vy to nemáte na ježdění 90, my to na vás víme. Bože můj, co když to měl na zátop? Oni ho nechytli prodávat to. Oni ho nechytli distribuovat to. Jako, pořídit si teďko na auto, třeba se zakázaným, já to nebudu zacházet. Předpokládání, jako tady ta presumpce viny je úplně absurdní. Já jsem o ní mluvil v Extremisté přicházejí a jejich barvou je šeď. Tam o tom mluvím, že presumpce viny v levicovém světě jsou všichni vinní všim, protože vždycky můžou něco udělat. Je jedno, jestli to je, že děláš uhlíkovou stopu, anebo čímkoliv, že máš rád maso, tak tím vlastně zabíjíš planetu, nebo že jsi skoupil tričko a tím zabíjíš indický děti, který je šijou. V levicovém světě, ve světě, kdy ty jdeš do držky jinému, aby se nažral, je pro mě presumpce viny je častá, ale takhle do... I tady v tom progresivním tématu, jo, v tom tématu té marihuany, je to absurdní, pro boha lidi. Pojďme nějakým způsobem srazit sílu toho státu tady, to přece není možný. Nemůžete ani volně dýchat na ulici. Nemůžete vycestovat, nemůžete domů, můžete jenom vládním letadlem. A pak 14 dní pěkně se jedna na prdeli. Ale jako mimochodem, já jsem vlastně rád, že si konečně užijete to, co naši vojáci zažívají každý rok. Vždycky, když se vrátí mise z Afghánistánu, tak je podle mě 14 dní nebo 48 hodin. A podle mě jsou 14 dní v karanténě ty vojáci. Než, jo, v České republice není možný takový to dojemný video, jak se ten voják vrací domů a konečně se setkává s tím dítětem, s tou svojí ženuškou a objímají se na letišti. Ne, u nás pěkně tamhle mazej do kasárny a 14 dní tam buď, jestli nemáš nějakou nemoc. Protože po těch 3/4 letech tamhle, co jsi byl? Jsi mohl něco chytit na poslední? Já nevím, to je taková pitomost. To jsou takové pitomosti. Pojďme si říct, hele, dokážeme, jsme slušný lidi, jo, třeba až tady na Daníka, jo, a na Staníka tady, jo, ale jsme slušní lidi, nepotřebujeme, aby stát dělal všechno za nás. Nepotřebujeme, aby se každá věc, kterou děláte, jo, já asi mi došlo slovo. Už jsem zase, sliboval jsem, že nebudu zase politický a o 3 piva později a už zase vidíte, jak je to tady. A to jsem ty piva ani neměl. Tak jo, hele lidi, 42 minut, 42 sekund. Já vám přeju krásný víkend, pustím to hned do světa. Těm pár z vás, kdo mají rádi si něco poslechnout na zahradě, pěkně k tomu zalejvání zahrady, tak si to užijte. Zítra mě čeká motorovka, konečně, já už jsem nebyl roky pro dřevo, ale letos jedu na dřevo, s tátou jedeme pro jednu fůru plnou, tak se těším, tyjo, a pak vyčistit krám, uklidit, dát všechno dokupy, v pondělí jede ovoce, zelenina a taky cigára jedou, no. A další týden před náma. Mějte krásný víkend, moc se dneska neopijte, ať se vám dobře daří. Bratříček.